Ach jo, ráno. OK, now. Jdi po krvavých stopách. Počkat, nejdi po krvavých stopách. Jo, dobrý. Co to má být? To nejde po krvavých stopách? Co to vážně jako bylo? Teď jako fakt. Nechoď po krvavých stopách. Nebo choď? Jdi po krvavých. Spadl jsem tady do téhle díry. Zase tady krev vede tudy. Kam vede dál? Kdybych se podíval. Tady je krev. Co to je? Neměl bych tam radši bych tam neměl vstupovat. Radši si vezmu všechny věci. Kdybych se náhodou nemohl vrátit. No, kdybych se náhodou nemohl vrátit, tak si vezmu všechny věci, co potřebuju. Tady nic brát teda nebudu. Takže si budeme potřebovat. Vezmu si radši palivo. Skafandr si radši dáme. Jasně, skafandr si dáme na sebe. Sundám. Skafandr máme. Tak se sem vrátím. Takže si vezmu všechny věci. Už sošku a chleby. Samozřejmě mapku. Tak se tam jdeme podívat. Ježiš. Co to má být? Tady jako. Co to? Tak to vyzkoušíme. Co to jako toto? Co to je? Co to je? Jde to sem?